Co jsi říkal? Na černo, pičo. Co tu robíš? Nevím, to by mohl nějaký zvuk. Na stodolní, že? No. Ukeštěl. Ty pičo. Ty volal nějaký zmrt, jsi mi říkal. S tím tvojím mobilem volal, že ho někdo našel, no? Jo. Ty pičo. Ty fakt dojel, jak to dojel? Na černo, na hajzu. Fakt? Jo. A žádný problém? No. Prvoči mě našla, že za Klunčicema. A co říkala? Další zástavku vystupujete. A já, však tam jedu, ty piče, jedna. Ale hovno, vole. Já jsem jí řekl. A jsi oblečený jak šéf, ale? Však v noci je zima. Tak to je logické, no. Ty jdeš do akce, že dneska? Dneska někdo dostane.